Příběh, David Semek, Pavel Smetana, Pavel Sněhota a Pavel Slovák. Tři Pavlové si to teď rozdávají, protože první dráha už nám odpadla a cíli dříve pravděpodobně druhá dráha za 18-19, to by byl Pavel Smetana, SDH Pikov. A vypadá to, že na poslední chvíličku ještě předběhala Ivana Jinčicová Míšu Špačkovou, takže z našeho pohledu 19-40.